Ahojte, tady zase Tom a Check Cards. V dnešním videu si povíme, jak poslat karty na grading do PSA, což je vlastně ta nejlepší firma na to gradování. Tam, když se vám podaří dobře gradovat kartičku, tak se dostáváte automaticky do plusu s tím, jak byste mohli na ní vyzískat víc peněz u těch dalších, kromě BGS, to znamená Beketu, už to tak uh, úplně není. Jo. A já zkusmo, uh, jenom vám ukážu, uh, zkusmo. Uh, já jsem tam poslal ty stadion karty, což jsou, tady ty dvě jsou asi jakoby takový z těch nejcennějších. Ty už mám tady v tom, v tom obalu, který je potřeba k tomu, když to tam chcete posílat. Nejde to tam posílat v toploadru, protože to by vám mohli vrátit zpátky. Takže je potřeba to vydat z toploadru, i s lídou samozřejmě, a vzít si tady ten. Ono jich je víc druhů, tenhle ten není, to, toto mi poslali sami z, z PSA, když jsem si tam nechal posílat karty, tak když mi poslali zpátky, tak mi to poslali i s jedním tady tím. Oni vám zpátky nepošlou tohleto. Prý to dělají proto, aby nemuseli nějak pracně z toho toploudru prostě ty karty vyklepávat a podobně, takže když oni jim tam přijdou, tak oni to takhle ustřihnou nějak a tu kartičku z toho normálně vytáhnou bez toho, aby ji poškodili. Takže je třeba ji tam dát nějak, ale já tu moc nemám rád, to, takový to, ta, tu manipulaci s tím, že mám pocit, že bych jim mohl poškodit, ale tohle to se mi docela povedlo, Kobe Bryant je tam. Fajn. Uh, já si na to dám tady tu, protože to byl podle mě nejlepší ten Kobe Bryant, ho jsem tam našel. Tak to je první, co musíte udělat. Teď jdete na stránky OFS. Jo, to OFS, co to melu. PSA. PSAcard.com To je, tak se tam podívejme. Jo, jsme tam. Takže kde by to tak mohlo být, že jo, když si najdete, jo, psacard.com, to je ta základní stránka, na kterou máte jít. No, servis, trading card, Grading. To je jasný, že jo. Tak se na to podíváme, zmáčknu to. Jsme tam, bla bla bla, Trading Card, a tady dole máte tlačítko Start Submission. A teď se ale napřed podíváme, jaký typy toho gradování tam můžete si dávat. Tak první je Grading, což je jasný, že jo, PSA 10 maximálně můžete mít. Přečteme si o tom víc, abyste věděli. Bla, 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 jo, ale jak to je, jo? Jsou tam tři kroky toho gradování, jak se ta karta posuzuje. Tím prvním krokem je authentication neboli ověření pravosti, jakési. A tam zjišťují, jestli ta karta je pravá, nebo jestli není nějak upravovaná. U těch třeba hlavně starých karet se stává, že jsou třeba nějak dobarvovaný, nebo u nálepek, že jsou ořízlí, jakože oni chtěli, aby měli ostrý rohy, tak je prostě o kousíček oříznou. A, a a to už je špatně, že jo. V takovém případě vám tu kartičku pošlou zpátky, že ji negradují, stejně ale zaplatíte a. Máte smolíka, napíšou vám, že prostě autentikace, autentifikace neproběhla v pořádku a že si nejsou jistí tím, že ta karta je pravá. Pak je druhý krok, pokud ta autentifikace dopadne dobře, ověření pravosti, tak se tam samozřejmě dělají ty staré známé věci, jakože zjišťování kvality té karty, což znamená, že se kontroluje, Povrch karty, hrany, rohy a centrování. To jsou prostě čtyři parametry, které se tam kontrolují. No a až tohle všechno je uděláno, tak to prostě zaklapnou do toho plastu. To je celý. No, ale co dál? E, crossover. Tohle je hrozně zajímavá, e, zajímavá služba a já si nepamatuju, že bych si ji někdy jindy všeml. Tam prostě můžete poslat třeba, tady to mají, no podíváme se na to ví, blíž, buď jste tam poslali kartičku a vrátila se vám třeba PSA 8 a vy s tím nesouhlasíte a myslíte si, že by měla dostat lepší tu známku, tak ji tam pošlete znovu. Ať se na to znovu podívají, jestli se náhodou nespletli, jestli by neměla dostat lepší známku. Ale k tomu napíšete, mám tady PSA 8, buď ji tak nechte, ale znovu ji gradujte jenom v případě, že by měla dostat lepší známku. Což znamená, že by pošlete PSA 8, oni když naznají, že to je PSA 8, tak vám ji nebudou znovu gradovat a pošlou vám ji zpátky. Ale pozor, stejně zaplatíte, jako byste si ji gradovat nechali. Takže vy uvedete minimální level, že chcete, aby dostala minimálně devítku. Jo. Takže když oni se na ní znovu podívají a řeknou si, ano, to by byla devítka, tak ji znovu, znovu gradují a znovu dají tomu nový štítek a, a tak. To je PSA, Ale to stejný platí i u jiných firm. Jakože, a ono se to dělá tak, jako mnozí pošlou třeba těch svých 50 karek do toho SCG, jako jste měli u mě možnost třeba vyhrát toho Haalanda, a jako já jsem tam posílal. A když to dostane dobrou známku, a je známo, že u těch SCG jsou jako fakt přísní a přísnější než u těch PSA, takže když tam dostanete devítku nebo devěta půlku někde, a Desítku nedostanete skoro nikdy, a tak si řeknete hlavně u těch devíta půlvek má cenu to poslat do toho PSA, protože v SCG to stojí 12 dolarů, u PSA to stojí 100 dolarů zatím, respektive 50, když se zúčastníte toho jejich ekonomického eventu, o kterém jsem mluvil v minulém jednou z minulých videí, myslím, že v živácích jsem o tom mluvil každé úterý a čtvrtek se můžete zapojit tím, že oni vám pošlou mail, tam odkliknete nějaký odkaz a čekáte a když se na vás dostane řada, tak můžete mít kartu za 50 dolarů gradovanou a můžete si jich tam poslat 20. Jo, takže tady máte možnost poslat tam prostě jinou gradovanou kartu a oni vám ji, oni pokud naznají, že u nich byste dostal lepší známku, tak vám ji uh, vlastně rozbijou ten, ten obal, který je od té jiné firmy, a dají na to svůj obal a svůj štítek. Review. Jo, o tom jsem mluvil, o tom jsem mluvil, vlastně tady je to vlastně o těch jiných, ten crossover je o jiných společnostech, a review je u toho PSA, takže to se týká těch PSA karet, tam, jí tam, znovu pošlete, protože nesouhlasíte s tím, že dostala nízkou známku. A pak reholder, to znamená, že máte třeba poškozený obal a jenom to tam pošlete, aby oni vám to překlapli znovu. Takže to jsou takové čtyři základní věci, které co se týče toho PSA můžete udělat. Ale ono pak je to složitější a, a, a jsou tam různé ještě formy. Takže my zmáčkneme na Start Submission. Jenom to zopakuju, ale nemusím to opakovat, vždycky vždy, vždy to můžete pustit zpátky a tam si to sami najít. Takže a tady mi to ukazuje, že, ten, že teď zrovna live je ten event, kde, kam bych se mohl zapojit, ale já se tam zapojovat nechci. Já jsem jeden už minulý týden vyhrál, ale on platí jenom několik dnů, tak jsem zvědavý, jestli mi ho to nabídne. Tak uděláme start a jsme tady. Tohle to je to, co nás zajímá. Dáme start new submission. Klikneme na tohleto tlačítko. No, a my chceme regular or, or small sized card, bla, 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 modern memorabilia card, nebo tall boy cards, prostě klasika. Regular karty. Next, dáme next, jako další. A nic. Jo, dobrý. A teď co chceme? Grading, review, crossover nebo reholder? Chceme grading. Tak dáme grading. A teď je to No Autograph Authentication, Dual Services, bla, bla, bla. My chceme tady to první prostě. No Autograph, jenom prostě grading. A tady vám to píšou. Yes, yes, card authentication a card grade. Tohle to chceme. Takže dáme další ty další se týkají autogramů a, a, a podobně. No, vidíte, mě to nabízí tady ten ekonomi eh, za těch 50 dolarů a to je protože jsem ho vyhrál eh, minulý týden. Jinak eh, vás, pokud nemáte, pokud nejste členy klubu eh, PSA, nemáte zaplacený členství, tak který stojí asi 100 dolarů eh, na rok tak se vás to netýká. A, a, já bych to asi zatím neradil dělat, počkal bych si, až ty ceny budou nižší. Ale já tam dám teda to ekonomi, který se mě týká, protože ostatní všechno je stejný jako u všech ostatních tady těch, těch možností. Maximální deklarovaná cena je 999 dolarů. Cena toho gradování je 50 dolarů. Vy si tam můžete dát jakou cenu chcete, ale maximálně 999 dolarů. To se týká vlastně pojištění té karty, když vám třeba nedojde, tak pojištění jako na poště. Takže si tam dáte prostě 999 dolarů a budete jí mít pojištěnou na 999 dolarů. A dáme další. A tady už musíme No, jenom, co mě to jo. A tady už musíte napsat tu kartu, kterou chcete. No, a já tady mám tři karty. Mám tady Koubího Bryanta, Stadion, Tiger Woods a Sirina Williams. No, vím, že ono vám to něco nabídne. Já tam napíšu, protože vím, jak, jak se ty karty jmenují, tak tam napíšu 2000. A až 2005 1005 a není tam nic a nic mi to nenabídlo, tak to zkusím jinak. Stadion, on jo. A jo, vidíte, aha 05 jsem tam měla psat. Tak tady je Anna Korníková vám to nabízí Kobe Bryant, hele, mám ho tady už vypsanýho, tak ho tam dám kliknu na něj a ono by to mělo něco udělat, že jo? je to nějaký pomalý, koukám a nic se neděje. Proč se nic neděje? Protože se mi to nějak jakože hryzlo nebo co. To jsem z toho celý odvázaný. Aha, a já jsem to tady dělal jinde, než jsem měl stadion. A jo, a dám si teda toho Koubího Bryanta. Je tam, a tady máte jeden kus tam posílám. A deklarovaná hodnota. Já napíšu jenom 50 dolarů. Tolik, kolik mě stojí to gradování, tak tam prostě napíšu 50 dolarů. Protože se vám může stát, že to přijde k nám na silnici. A vy i když zaplatíte 50 dolarů, tak protože tam máte na té faktuře 999 dolarů, tak oni po vás chtějí té z té, um, z té deklarované hodnoty, což je 999 dolarů a to je strašlivý a jako nakonec se s ním dá asi nějak uhádat to, ale um, není, to úplně, není to úplně příjemný. Jo. Takže já dám jenom 50 a budu důvěřovat tomu, že to prostě dojde. Dám uložit a tady máme další. Takže už vím, že to je 2000 až až 0,5 a už by mi to ukázalo, jo, stadion World Stars a já tam chci dát, koho, koho, já tam chci dát, Venus jsem. ne, ta tady není, takže to musím vypsat celý, dám si tam tohle a tohle smažu. A napíšu číslo, napíšu toho tajgravůce třeba 178, 178 a už by mi to, jo, už mi to tady navídlo tajgravůce. Takže tam dám tajgravůce, zase dám tu tu deklarovanou hodnotu 50 dolarů, dám uložit a už tam mám dvě, tady dole mi to píše, vidíte, tady už mám dvě. A třetí dám zase jenom jeden kus a dám tu Sirinu Williams, takže dám zase 2000 až 2, sakra, až 0,5. Abych to nemusel vypisovat, tak si to takhle odkliknu, Aničku škrtnu, a napíšu číslo, číslo 567 a už mi to nabídne tu Sirinu Williams. Jo, je tady. Tak si na ní kliknu, dám zase tadyhle 50 dolarů a dám next. To je všechno. Teď, kdybyste tam chtěli posílat. Uh, Jo, já jsem dal next, ale dám zpátky. Kdybyste tam chtěli poslat třeba z, třeba tady kartu OFS, já vám ji ukážu. Vydržte, jenom si to přepnu. Kdybyste tam, dávám příklad, chtěli poslat tohle, Jaroslava Pařízká, OFS, je to OFS 9900, je to, to ne, 2000, 2001, jo? Tak stoprocentně tam nikdo takovouhle kartu neposílal a vy budete první. I to můžete, já už jsem tam taky takhle posílal karty, takže třeba jako první jsem tam posílal Jardu Jágra na APS 94. No a vy to musíte co nejlíp popsat. Takže to budu popisovat tady podle toho. Takže dám 2000 až 01 OFS. Vidíte, že mi to nic nenašlo tady. Vůbec nic mi to nenašlo. Takže budu pokračovat dál. Dál tam mají co to? v tyč 249, takže teď dáme číslo karty, což je číslo 3. A, ale tady máme, někdo tam posílal 1999 OFS Aleš Hemský. Koukám, že tady je OFS Tukarask. Je tady, co to je OFS plus Vane? Simons, Vítek Vaněček je tam. A víc toho tady nevidím. Uh, tak to popíšeme Jaroslav Pařízek. Je a Jaroslav Pařízek. Samozřejmě nebudeme psát ř, ale... Uh, Jo, koukám tady ještě. 2009 ček OFS Legends, L1 Jaroslav Pouzar, L5 Jaroslav Holík. <laughs> Už tam ty lidi posílají i ty český, český hráče. No a to je všechno. A dáte safe. Jo, jo, myslím, že tam je všechno. Napíšu ještě CZECH OFS. CZECH. OFS. Jo, jo, jo. A to by mělo být, koukám, ještě 99, tam posílal někdo Patrika Eliáše. No a uložím to. A plus enter. A jo, zapomněl jsem tam napsat 50 dolarů. Jo, a už by to mělo být asi v cajku. Save. Jo. A koukám, že, že se mi tam neobjevila ta Sirina Williams, protože já jsem dal next místo, abych dal Save, takže znovu ji tam, znovu ji tam dám a 2000 až 05, takže důvěřuj, ale prověřuj. kliknu si na Kurníkovou, smáznu Kurníkovou a napíšu 567. Je tam Sirina Williams, dobře, a tady musím dát 50 dolarů a safe. No a už to tam mám. Mám tam čtyři karty, ale já jsem vám dal toho pařízka, jsem vám tam dal jenom proto, abych vám ukázal, že i kartu, kterou to nenajde, tam můžete dát. No, a teď vám ukážu další, já ho smažu, protože ho tam nechci dávat. A teď vám ukážu další eh, problém, jaký je třeba s tou kartou, kterou jste měli možnost vyhrát, nebo vůbec s Hálandem Nováčkovským. Jeho první kartička je Match Attax eh, vlastně 2020. A já, když jsem chtěl zadat tuhle kartu do PSA, tak se mi to prostě nedařilo. V tom případě máte možnost udělat tuhle věc. Půjdete na eBay a tam zadáte HALANDMATCHPSA PSA. Třeba dáme vyhledat. A to je ona, ta karta, kterou já bych tam chtěl dát. To znamená e, tady tuhle. Jo, Koukám, PSA 9, končí to za e, v neděli, 14 příhozů, 5 tisíc korun. Zatím, já si myslím, že na takových 20 tisíc by se mohla vyšplhat. Ale já potřebuji vědět, jak je to označený. A vidíte, že tady je napsáno. 2019 Tops Match Attacks stal 13. Přitom to není 2019, ale 2020 série. A s tímhle s tím mě prostě PSA vytáčí, že si samo prostě určuje, co a, a, a jak. Jo? Takže vy um, se podíváte, jak je ta kartička popsaná a já říkám, já jsem s tím, sou, já jsem s tím zápasil a prostě mi to nechtělo žádnou takovou ukázat. Jo. Takže teď už to vím a vím, že je tam 2019 Tops Match a Takže se podívám na to PSA a dám 2019 Tops Match a tak. Jo, a tady už by se měl někde ten Haaland objevit, ale není tady. Takže jak to tam je dál? Ježíš Maria. A s a dáme, jestli se to tam objeví už. Ne, není tam, není tam, není tam. Sal 12, no to je hrozný, sal 12, sal 2, sal 4, ale sal 13, kde má být jo, Dominik Soboslaj, je tady fajn, tak já to tam dám, takhle třeba toho Dominika Soboslaje, ale toho Dominika škrtnu a dám tam sal 13, což je ten Haaland, sal 13 a už tam je. No není, ty vole. No to mě teda... Jak říkám, prostě někdy to tam najít je fakt problém. Tak to musím... Jo, je tady sal 13. Hm. Tak, ty vole, toto, toto, je neskutečný. Proč to tam nejde? Erling, tak dobře napíšu, napíšu G. A už je tady. Jo, proč se mi to tam neukázalo? Fakt netuším. Jo. Ale konečně konečně, tak strašně dlouhý nápis název. A ještě nepřesný. Protože by, kdyby tam bylo 1920, tak ještě chápu, ale prostě je to 2020. Takže. Jo, někdy tím jsem chtěl říct, že když si nejste jisti, nemůže vám tu tam tu kartu najít, tak si běžte na eBay a zkuste si ji najít na eBay tu kartičku. Až ji najdete, tak si ji rozklikněte a přečtěte si, co tam je tady napsáno. Jo? A podle toho už byste to měli najít. Takže úplně jednoduchý to není, ale zase si myslím, že. Uh, úplně složitý, taky ne. Dobře, my tady máme tři kartičky, tak si dáme next. Uh, a co nám to teď ukáže dál? Tři kartičky po 50 dolarech. Teď už se mi tady ukazuje moje adresa, kolik to stojí. Uh, tady píšou, že pojištěné je poštovné 53 dolarů ale mám pocit, že by stejně stálo 53 dolarů, i kdybych tam dal pět těch kartiček. Jakože mám v plánu jich tam dát opravdu pět. Insured shipping, tak to je jedna možnost, a nebo to můžete přepnout na FedEx, ale tady už je to, tady už to musíte jako dovyplňovat a tak, a i když jsem to dělal, tak jsem měl pocit, že mi to ukázalo víc peněz, než než když jsem tam dal jenom tady ten let, ten. Což stačí. A tady vám to nabízí nějaký voucher, bla bla bla, neřešte. Kreditní karta, moje, a jo, tak to vám taky nebudu tam ukazovat. A card billing adres, a jasně. fajn. Tak to je všechno, až to budete mít všechno, tak dáte next a máte v podstatě hotovo. Já tohle to dělat teď nebudu ten poslední krok, nechám si to tam e, nastaveno a tady musíte očkrtnout, že rozumíte, že jste si přečetli podmínky a tak dále. Jo. International Shipping Policy tady píšou, jakože e, mezinárodní poštovní, takže dáte tohle a, a kliknete Next. A to je ten poslední krok ale čekají vás další kroky, až to uděláte všechno, tak musíte ty kartičky poslat nějakým způsobem. A já vám ukážu, co vám vyskočí v tom posledním kroku. Tady se podívám na všechny svoje aukce, ne, aukce, pardon, na všechny svoje objednávky. No a tady si kliknu na nějakou, Kterou jsem tam měl, a to byly dvě kartičky. Tady se vám to objeví. Já jsem si to dal, tady dal momentíček, momentíček, který to je. A jo, pět karet jsem tam dal, fajn. Tak to bude tahle, jo. A tak. Až uděláte ten poslední krok, tak se vám objeví tohle, což je vlastně, kde vám píšou, jakože připravte ty karty, zabalte je, a vytiskněte. A teď, tady máte tohleto. Vytisknout štítek. Dáte vytisknout štítek. Podívám se, přepnu vám to, abyste viděli. Tady ten štítek mám tady je ten štítek. Takhle vám to vytiskne ten štítek. Ten štítek vystřihnete. Vystřihnete. A nalepíte z boku na krabici, kterou tam budete posílat. Vzal jsem si jenom na ukázku nějaký, prostě takhle to nalepíte z boku na tu krabici, jo, to je velice důležitá věc, takže to je jedna věc, kterou musíte udělat, fajn. Dále tam máte na vytištění fakturu. Tak se podíváme na tu fakturu. A... Jo, tady to je. Tady eh, print submission forms. Když to dáte, tak vám to všechno tohleto vytiskne. Jo? A takže napřed vytisknout ten štítek, Jo, vlastně můžete vytisknout všechno dohromady, jo. E, jakože zkombinujete doporučeno, klik here, print, o, že s, že zároveň vytisknete i štítek, i tu fakturu. Jakoby, jo. A takže když na to kliknete, tak vám to vytiskne i ten štítek, i tak. Pokud ne, pokud budete tisknout zvlášť, tak e, vytisknete submission forms. Podíváme se, co vám to vytiskne. Tak štítek už máme ten jsem tam dal na krabici a teď vám to vytiskne tu, tu, fakturu. To je jedna faktura, druhá faktura a třetí faktura. Takže dvě ty faktury, customer copy, jo, tak tuhle tu si necháte a tahle ta je pro, jo, pro PSA tyhle ty dvě musíte poslat společně s tou objednávkou do PSA. Takže složíte, fajn, pošlete s tím. Jednu si necháte, jo, ta je vaše. No a teď co s tím? Já doufám, že to je srozumitelný, však si to můžete vrátit a já to dělám tak, já to nedělám každý den a takže pokaždé, když to dělám znovu, tak v tom trošku plavu. Ale dostanete se k tomu stejným způsobem jako já. Tak a teď se můžeme podívat, jak to zabalit. Máte tady ty tři zabalené tady v těchto z toploudrech. Tohle to z toho odlepím, až to budu posílat, tak to z toho odlepím, ale zatím si to tam nechám a ukážu vám, co s tím. Máte takhle ty tři karty. Teď musíte vzít dva kartonky a dát jeden z hora, jeden z dola. Já jsem si na pomoc vzal nikoli kartonky, ale tady prostě kousky nějaký. Musí být větší než, než ty kartičky, jak to už to bývá, že jo. A druhý dám na to. A teď pozor, přichází na řadu to, co já prostě nesnáším, a to jsou gumičky. Takže vy to těma gumičkama já používám tady tyhle a se mi líbí tak ta kulička. Tak to prostě jednou dvakrát, třikrát a čtyřikrát převážu tou gumičkou. Jo. Kartičky jsou tam, jsou chráněný a lehce stisklí těma gumičkama. No ale to není všechno. Teď přichází na řadu další věc, že? klasická bublinková obálka, bublinková obálka ne, bublinky nějaký. Já zrovna tady mám po ruce tyhle ty velký, ale jako klasicky normální jsou ideální. Tohle to se mi dostalo do ruky, takže to zabalíte celý do toho, do té bublinkovky. Tak, šup, šup, šup. Zabaleno, vložíte do krabičky. Samozřejmě by to mělo být dostatek té bublinkovky na to, aby se to tam tak jako akorát vešlo. Asi bych to tady nahoře ještě já osobně něčím vyplnil, ale dám k tomu tadyhle ty papíry, tam bych ještě dal trošku víc té bublinkovky, asi nějak. A to je všechno. No, tu adresu, to vám to tam ukáže, kam to máte posílat. Když se podívám tady, tak by někde mělo být napsáno, kam, kam to máte poslat. Jo, už to tady vidím tady to máte, takže kam to poslat? Máte to na té faktuře napsáno, jo, když tady, když jedete dolů, jak je ten štítek, tak pod tím štítkem tady máte buď to pošlete tady na tuhle adresu, anebo tady na tuhle adresu. To, tady jenom v případě, že to posíláte FedExem, pokud to posíláte jako já, normální českou poštou, tak uh, semka. Nevím, jestli se tam píše to CU Receiving. Já jsem tam psal vždycky jenom PO Box 6180, Newport Beach CA 92658, United States. Že jo, Ještě tam musíte připsat. No a to je celý. No a pak už budete čekat uh, v případě toho mýho ekonomického servisu tři měsíce, kdy oni garantují, že do tří měsíců to pošlou. A nebo já nevím za 100 dolarů, to bychom se mohli podívat, jak oni to tady mají. A já půjdu zpátky. A, a když se podíváme Authentication ne, ne servis. Tak tam by mělo být někde true date. To znamená, jak dlouho to trvá? Zkusím dát ten grading online submission center service and pricing. Dáme si service and pricing. Jo, tady vidíte, že je to těch 50 dolarů ekonomy, ale jak říkám, musíte být členy toho klubu, což stojí taky peníze. A jo, complete through the dates. Takže si podíváme, těch, za těch 100 dolarů je regular a ten regular je uděláno 98% z february, z února. Takže když si necháte za 100 dolarů, necháte gradovat tu kartu, tak ještě únor, březen, duben, takže minimálně měsíc a půl na to budete čekat. Když se podívám tady na to ekonomii, tak to tady vůbec nepíšou. Retail economy 74% o February. Tak to tak vypadá, že za ty tři měsíce to rozhodně bude. No a to by nám mohlo stačit. Tady to u toho nepíšou radši, jakože ne negarantují, jak dlouho by to mělo trvat. U karet to prostě neuvádí. U klasického gradování prostě neuvádí ty časy, jak dlouho to trvá. Je tam prostě uvedeno tohle, to znamená, že mají hotovo tolik a tolik, a tady 99% z března třeba u Value Ultra Modern a já jsem tam posílal tady tyhle ty Modern kdysi dávno, 97% z března a já se schválně podívám, kdy já jsem to tam posílal, ty, který ještě nemám, ještě nemám hotový a je toho teda strašně moc tam a už na to čekám fakt dlouho. Tady ty dvě zásilky Value Modern, Value Modern a posílal jsem je tam 28. 4. 2021, tedy v dubnu 2021, takže teď, kolik tyho je dneska? 28. dubna, takže přesně před rokem jsem tam posl... ne, ne, dokonce 17.3. jsem to posílal, ale došlo to tam 28. dubna. Respektive oni to vložili do toho svého systému, došlo to tam dřív, ale než se na to dostala řada a než oni to vůbec vložili do toho systému. Ale posílal jsem to 17. 17.3. No a teď by mě zajímalo, jestli to berou podle toho, kdy jsem to, eh, oni to obdrželi takhle obdrželi to 17. třetí, to k ním přišlo, ale do systému to vložili 28. Čtvrtý. A já nevím, jestli se to týká té chvíle, kdy to přišlo, anebo té chvíle, kdy to bylo vloženo do toho systému. Ale do systému to bylo vloženo 28.4. Tak když se podívám na tohle, mají hotovo 99% z března. A jelikož mě to přišlo až koncem dubna tam k ním, tak znamená, že to ještě minimálně měsíc potrvá. Ale taky to neznamená, může to znamenat, že to bude trvat i díl, protože oni třeba jim přišlo daleko víc těch karet, než jsou schopni za jeden měsíc zvládnout. Tak nevím, doufám, že jsem na nic nezapomněl. A příště se podíváme na Jinou společnost, kam to můžete poslat. To je pro dnešek, ode mě všechno. Mějte se fajn a na kanálu Čekář, příště zase. Ahoj.